Během boje o přežití se podařilo evoluci stvořit miliony druhů. Většina z nich je však k dnešnímu dni vyhynulých. Co přemohlo zdánlivě nepřemožitelného mamuta? Proč se slehla zem po takových predátorech, jakými byli šavlozubí tygři? Co zahubilo obřího veledaňka? Naše dokumentární série sleduje 6 pozoruhodných zvířat a snaží se odhalit příčinu jejich vyhynutí. Je na vině člověk nebo příroda? Postrádali vyhynulé druhy některé předpoklady k přežití, nebo jen zkrátka měli smůlu? Je opravdu historie naší planety historií stálého vzniku a zániku? Prima uvádí vyhynulí tvorové. V září roku 1598 unikla jisté smrti posádka nizozemské lodi Amsterdam, patřící východoindické společnosti. Divoká bouře u mysu Dobré naděje je odvála do neznámých vod Indického oceánu. Štěstí však stálo při nich a loď doplula poblíž tropického ostrova. Ten sliboval zásoby pro vyhladovělou posádku. Jenže námořníci nebyli jediní dvounozí tvorové, kteří tento tropický ostrovní ráj objevili. Nizozemci narazili na nesmírně pozoruhodného tvora. Nazvali ho Dot Arsen, což znamená tlustá zadnice. Během 80 let se však po tomto tvoru slehne zem. A lidstvo o něm vědělo ještě méně než o dinosaurech. Až doteď. Dodo. Na dnešním Mauriciu nahradili cukrové plantáže pralesy, které Nizozemci kdysi objevili. Turisté dnes odpočívají tam, kde se kdysi procházel Dronte mauricijský. Paleontolog Julian Hume však není turista. Je zde, aby poodkryl tajemství o pozoruhodném tvoru a zjistil, co se s tímto svérázným ptákem stalo. Problém je, že i přes svou slávu zbylo pod Drontem jen několik zachovalých stop. Existuje jen pár hrubých náčrtů tohoto tvora a ačkoliv byly pořizovány kopie, bohužel nedosahovaly valné kvality. Dronte se stal předlohou neumělých maleb, díky nimž vznikl mýtus o hloupém ptáku. V holandském umění je Dronte zobrazován jako tlustý, neohrabaný druh tvora, jenž je často předmětem žartů. Objevuje se ve fantaskních krajinách, jako je tato, kde Orfeus krotí zvířata hrou na svou flétnu. Stal se z něho mytický tvor jako gryf nebo fénix. Dronte mauricijský se v 18. století zdál vědcům tak bizarním a komickým tvorem, že někteří začali pochybovat, že vůbec kdy existoval. Když Louis Carroll vytvořil jeho karikaturu ve své knize Alenka v říši divů, začal být Dronte definitivně spíše výplodem fantazie než reálným druhem. Ironií je, že v tu samou dobu začaly na světlo světa vyplouvat důkazy, které jeho existenci potvrzovaly. Tyto kompletní kostry Dronteho, objevené roku 1865, jsou jedinými exempláři na světě. S jejich pomocí může Julian oddělit fakta od fikce a odhalit, jak Dronte skutečně vypadal. Nyní, když máme k dispozici kostru, jsme schopni říci, jak Dronte vypadal. Vidíme zakřivený krk, vzpřímený postoj a měl okolo 80 cm výšky. Tento tvor se liší od toho vyobrazovaného na raných kresbách. V populárních představách je Dronte nemotorné a neškodné stvoření. Jeho lebka však dokazuje opak.
Nejpozoruhodnějším rysem je u dronta jeho velká hlava a mohutný zobák. Ostrá špička zřejmě jednou za rok odpadla a na jejím místě narostla nová. Při krmení byla užitečná a při boji dělala z dronteho zdatného protivníka. Když se podíváme na jeho kostru, zjistíme, že nebyl schopen letu, má malá křídla a naopak pro podporu velké hmotnosti těla má statné nohy. Jeden z mýtů se však vyvrátit nedá. Holandská přezdívka Dot Arsen, znamenající tlustá zadnice, se zdá být příhodnou. Vzhledem k tomu, že dronte byl nelétavým ptákem, postrádá mohutné prsní svaly. Důležitý to předpoklad pro létání, takže jeho hruď byla zřejmě dost plochá. Těžiště váhy se tedy nalézalo na samém spodku těla. Kostry nám ale neprozrazují nic o tom, jak pták žil, čím se živil a proč náhle vyhynul. Skupinky původních stromů jsou mezi cukrovou třtinou vzácností. Pro Juliana jsou však přesně tím druhem flóry, který by mohl drontovi vyhovovat. Vysoké stromy s úzkou korunou poskytují dostatečné zázemí pro získání potravy. Tenhle mauricijský les byl pro dronty královstvím. Tady bojovali, živili se a rozmnožovali se. Les byl složený převážně z těchto krásných ebenů a jedinečných druhů palem. Tyto rostliny produkovaly napříč ročními obdobími ohromné množství plodů a mohlo se stát, že jimi byla půda dokonce pokryta. Máme tu různé takzvané druhy hurikánové palmy, pandánu, lahvicovité palmy a pochopitelně ebenu. To byl s velkou pravděpodobností základ drontova jídelníčku a s tak obrovským zobákem, jaký měl, mohl pták spolknout kterýkoliv z těchto kusů v celku. Dronteové bez ustání hledají ovocnou potravu, aby se jí zmocnili dříve, než dorazí sok. Dronteové se ale mohli pídit i za jinými pochutinami. Mauricius je sopečný ostrov s kyselou půdou. Ta postrádá základní prvky, jako je například vápník. Dronteové potřebovali během hnízdění větší množství vápníku, potřebného pro silnou skořápku vajec. Ovocný jídelníček museli tedy doplnit ještě něčím jiným. Ulity plžů mohly poskytovat lehce dostupný zdroj vápníku v ebenovém lese. Všechny dostupné stopy nám pomáhají vyvrátit tradiční pohled na nemotorného dronta. Ale to je jen začátek. Dlouho si nebyli zoologové zcela jistí tím, do jakého ptačího řádu dronte patřil. Mohl snad patřit mezi pštrosy nebo supy? Nebo k holubům? Významná cesta jednoho pouhého dronta by mohla být klíčem k rozluštění této záhady. Zprávy o drontech ze 17. století uchvátily představivost tehdejších Evropanů. Dronteománie měla za následek, že živý exemplář měl královskou hodnotu a Nizozemci se jej pokusili z jeho přirozeného prostředí dopravit zpátky do Evropy. Jeden exemplář absolvoval cestu až do Londýna, kde sloužil jako atrakce, kterou navštěvoval mimo jinými i literát Sir Hamon Lestrange. Pták, který byl držen v té místnosti, byl podobný slepici, avšak byl větší než ten největší krocan, ale zároveň byl tlustší, silnější a vzpřímenější polohy. Správce mu říkal Dodo. Když pták uhynul, byl vycpán a vystaven v Oxfordu. K naší smůle byly však všechny exempláře prožrané moly vyhozeny jedním ze správců, který prováděl v roce 1755 jarní úklid. Podařilo se zachránit jen zcvrklou hlavu a jednu nohu. Dnes je to jediná dochovaná tkáň dronte mauricijského na světě.
Zachráněné části těla však poskytují vědcům perfektní příležitost. Mohou konečně identifikovat, mezi který ptačí řád Dronte patřil. Doktorka Beth Shapiro získává vzorek DNA z pařátu oxfordského exempláře. Je vzrušující mít možnost využít vzorek stovky let staré DNA k rozluštění otázky, která vzrušuje přírodovědce a ornitology od samého objevení druhu. Z DNA, kterou jsem získala z pařátu, jsem byla schopna potvrdit, že Dronte je ve skutečnosti podivný holub. Není tedy samostatným druhem, ale patří do příbuzenstva holubů. To však není jediné překvapení. Abychom byli schopni říci, odkud Dodo pochází, porovnala Beth vzorky DNA s DNA holubů, žijících v dnešní Africe. Afrika je totiž Mauriciu nejbližším kontinentem. Byli jsme překvapeni, když jsme z výsledků vyčetli, že Dronte není příbuzný s africkými holuby, nýbrž je s velkou pravděpodobností spřízněn s holuby z jihovýchodní Asie. Dávní předci tohoto ptáka tedy museli urazit okolo 6 000 kilometrů napříč Indickým oceánem, než se na Mauricius dostali. Je pravděpodobné, že předci Dronta pocházeli z této oblasti jihovýchodní Asie, protože většina dnes žijících holubů v oblasti má podobné složení DNA. Předci Dronta se pravděpodobně vydali tudy, po indickém pobřeží, a přes tyto pásy sopečných ostrůvků a vyvýšenin až sem na ostrov Mauritius. Když jeho předchůdci na Mauricius před 10 miliony lety dorazili, nalezli zde holubí ráj. Holuby tu neměli žádného přirozeného nepřítele, čímž ztratili potřebu létat a vyvinuli se z nich velcí nelétaví ptáci. Když teď Julian Hume ví, že se jednalo o holuby, může mnohem přesněji určit, jak se mohl pták chovat. Během doby toku a hnízdění mohlo jít o velmi agresivní jedince. Samci asi měli rozdělena teritoria, jež jim zabezpečovala potravu pro mláďata. Stejně jako holuby, i samci drontů shromažďovali materiál pro stavbu hnízda a zásoby bránili před všemi narušiteli. Když se dva samci střetli v boji o nejlepší teritorium, musel to být nádherný pohled. Kvičeli, útočili na sebe zobáky a je pravděpodobné, že ten ohromný zobák fungoval jako mocná zbraň. Samci si mohli způsobit i vážná zranění, ale narušitel se pro tentokrát stahuje. Rozruch přivábil samičku. Holuby v době toku používají určitý rituál a Dronte zřejmě používal podobný, jen ve větším měřítku. Samec nafoukl svou hruď a celý les rezonoval jeho hlubokým bůdu. Samec se snaží zaujmout svou potenciální partnerku. Samička bleskově prozkoumá jeho zásoby pro stavbu hnízda. Do hnízda, které vystaví, snese pouhé jedno vejce. Zažitá představa blbouna nejapného byla tedy nedávnými objevy vyvrácena. Brzy se však Dronte dočká konce svého osudu. Poprvé za 10 milionů let se střetává s nelítostným nepřítelem. To, co však následovalo, je předmětem spekulací. Je skutečně pravda, že Dronty mauricijské vyhubili nizozemští kolonisté? V roce 1662, 6 let poté, co ostrov objevili Nizozemci, ztroskotal na Mauriciu Němec Volkwar Iversen. Prošel ostrov křížem krážem, ale nenarazil na jediného Dronta. Hladový a unavený se dotrmácel k malému ostrůvku.
To byla poslední kolonie druhu, kterou kdy člověk spatřil. Během 70. let 17. století, přibližně 80 let od svého objevení, stanul dronte jako druh před prahem totálního vyhynutí. Ale proč? Tradiční vysvětlení založené na raných uměleckých vyobrazeních říká, že dronte byl zkrátka hloupý, tlustý a tedy i snadnou kořistí. Říká, že byl dronte z hlediska evoluce neperspektivním druhem. Nizozemci prý jeho konec pouze urychlili. Jenže nové objevy ukazují dronta ve zcela novém světle. Ukazuje se, že dronte nebyl žádným hloupým stvořením. Byl ve skutečnosti potomkem holubů, který se za 10 milionů let vyvinul v silného, nelétavého ptáka. Jaký tedy byl vztah mezi nizozemskými kolonisty a drontem? Opravdu ho osadníci vybili? Nové archeologické objevy ukazují další překvapení. V roce 1638 založili Nizozemci na Mauriciu kolonii jako mezičlánek na obchodní trase spojující Evropu a Dálný východ. Osadu nazvali Fort Hendrik. Kolonisté tu těžili ebenové dřevo, které následně posloužilo stavbě přístavu, jenž se pravidelně ocital pod nápory cyklónů. Mohli bychom situaci přirovnat objevení cizí planety vesmírnou lodí, která má na své palubě všechny zásoby z původního světa. Nizozemský archeolog Peter Fluore zkoumá odpad, který se zachoval v místech, kde původně stály kuchyně osadníků. Díky tomu by měl odhalit, čím se tu první kolonisté živili. Předpokládal jsem, že tu naleznu tisíce kostí, pozůstatků drontů, což bylo sice trochu naivní, ale na druhou stranu, jestliže jsme tu nenašli žádné kostěné pozůstatky, a to ani po 4 letech hledání, je třeba proto najít logické vysvětlení. Prozradí nám více tehdejší dochované písemnosti? Lodní záznamy říkají, že posádka lodě Amsterdam ulovila během 2 dní od objevení Mauriciu několik ptáků. Námořníci byli po 3týdenní plavbě napříč Indickým oceánem téměř vyhladovělí k smrti. Ale přesto se dronte nestal tolik vytouženou kořistí. Maso bylo tak tuhé, že jsme ho museli jíst napůl syrové. I přes svou lojovitost nešlo dobře strávit a dělalo v žaludku těžko. Paleontolog Julian Hume při prohlížení dronteovy kostry vidí, proč byl i pečený dronte nepoživatelný. To, co z ptačího masa obvykle jíme, jsou prsa. Jenže dronte prsní svaly vyvinuté neměl a tak se tuk nahromadil v zadní části těla. A maso bylo tedy tučné, jelikož se vlastně nejedná o sval. Na druhou stranu, dolní končetiny mohly být řádně svalnaté, ale jak pták stárnul, i oni přicházeli o sílu. Proto bylo tedy maso značně nepoživatelné. Nejen, že byl dronte nevhodným zdrojem masa, on byl i nepříjemnou kořistí. Lodní záznamy popisují střety námořníků s agresivními dronty. Zmiňují, že se napadený pták dokázal úspěšně bránit. Jsou to hrdá a energická zvířata s pyšnou chůzí. Jejich zbraní je zobák, s nímž dokážou zběsile klovat. Obvinění nizozemských kolonistů z vyhubení dronta vypadá krajně podezřele. Pokud kolonisté nepovažovali dronty za zdroj potravy, existuje nějaké vysvětlení pro jeho vyhynutí? Zajímavou stopu nalezneme v záznamech trosečníka Folkwara Iversona. Poslední dronteové, na které narazil, se nacházeli na ostrůvku, nalézajícím se východně od hlavní části ostrova. Dostat se na něj bylo možné jen za odlivu přes mělká brouzdaliště. To znamená, že někdo nebo něco vyhnalo dronta z hlavního ostrova na tento malý ostrůvek. Důkazy, které se vynořily v osadě Fort Hendrik, možná nabízejí řešení naší hádanky.
Peter Fluore pozůstatky drontů nenalezl, ale nalézá kosti zvířat, které nepocházejí z Mauriciu. Našli jsme obrovské množství, snad desítky tisíc kostí, patřících nepůvodním druhům. Kolonisté sem přivezli různé druhy zvířat a rostlin, které považovali pro přijíždějící lodě za užitečné. Mezi nimi byly třeba kozy a vepři. Je zřejmé, že vysazení těchto doposud neznámých zvířat nemohlo ekosystémům Mauricia prospět. Některá z dovezených domácích zvířat unikla a zdivočila v ostrovní divočině. Tito uprchlíci časem zaplavili mauricijské lesy. Dronte se tak musel vypořádat s novými konkurenty. Měl však jednu zásadní slabinu. Dronte jakožto nelétavý pták vychovával svá mláďata na zemi. Julian si myslí, že Dronte se stal obětí svého úspěšného evolučního vývoje. Dronteové žili miliony let v izolaci. Neměli přirozeného nepřítele, nepotřebovali létat. Je také možné, že trvalo dlouho, než odchovali svá mláďata. Asi tak jedno mládě za 2 roky. Neměli potřebu zachovávat populaci větším počtem jedinců, protože nebyli ohroženi. Mauricius býval kdysi holubým rájem. Díky své úrodné půdě se však stal rájem i pro zdivočelé vepře. Pro Dronta hnízdícího na zemi představovali ze všech zvířat dovezených na Mauricius největší nebezpečí právě vepři ryjící v zemi. Nejenže byla zdivočelá prasata Drontům konkurentem v boji o potravu, ale při své expanzi po ostrově mohl také Drontům narušit způsob rozmnožování. Hnízda na zemi i vylíhlá mláďata byla snadnou kořistí všežravých vepřů. To by nicméně znamenalo, že jsme konečně přišli na uspokojivé vysvětlení pro katastrofický exodus Dronta mauricijského. Zdivočelá prasata zdevastovala i populace endemických druhů hlavního ostrova. Bez možnosti odchovat mláďata v pozemních hnízdech byla stárnoucí populace Dronteů zatlačena na pobřeží, až skončila na ostrůvcích, kde na ně v roce 1662 narazil Folkvar Iverson. Izolovaní a stárnoucí Dronteové marně čelili svému osudu. Vyhynulý Dronte mauricijský je objektem určité úcty. Používané přirovnání mrtvý jako dodo to jen potvrzuje. Ve skutečnosti byl Dronte dokonalým živočišným druhem, dokonale přizpůsobeným prostředí ostrova. Jeho smůla však byla, že nezvládl příchod velkého množství agresivních a do té doby neznámých tvorů. Příběh o vyhynutí Dronte mauricijského nám odhaluje, jak rychlým procesem může být zánik živočišného druhu. Nyní po 400 let od jeho objevení víme, že Dronte vyhynul, protože žil ve špatnou dobu na špatném místě. Ve studiu Audiotech vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným 2013.